Bohemka poráží Královské Vinohrady 6-2. Trenére, zhodnoť utkání. Tak dnešní zápas se nám povedl. Hráli jsme koncentrovaně a vlastně většinu zápasu jsme měli pod kontrolou. Akorát trošičku malinko nedávali jsme branky, že jo, jinak ten výsledek byl dřív rozhodnutý. Takhle Vinohrady vlastně dokonce cítili šanci a byli nepříjemný. Trošku malinký, taková malinká kaňka, druhá třetina, kdy jsme tam asi 5-6 minut trošku vypadli z role a bylo to nahoru dolů a tam měli Vinohrady šance, dali nám góla v té naší přesilovce. Jinak si myslím, že to bylo celkem dobře zvládnutý. Bylo znát v tom utkání, že mají kluci v nohách ještě to předchozí utkání s Chorovem? Myslím, že moc nebylo znát. Kluci se na to vyhecovali, bylo tady hodně diváků, takže to nás taky trošku jako zvedlo a tu únavu jsme necítili. Možná trošku Kostra, který vlastně ještě odehrál, ještě s Sabim odehráli zápas navíc ještě v sobotu, kdy hráli, ale vydrželi to a bylo to dobrý. A zmínil se atmosféru, dneska jsme hráli výjimečně tady na Slavii a bylo tady přes 900 diváků, tak ještě něco málo tak k té atmosféře. Jestli se ti tohleto na tom Super Rugby Florbale líbí a mělo by to takhle být třeba i na té Děkance, kam se jich tolik nevejde, ale kdyby tam bylo plno, bylo by to podobný. Ne, tak jako každý sport, který se hraje, nebo když se hraje nějaký divadlo, cokoliv a je tam hodně lidí, tak to má úplně jiný grády ten zápas. Ty hráči, i ty trenéři, rozhodčí se to daleko víc užijou, protože se prostě hraje v atmosféře a myslím, že prostě v těch jiných ligových zápasech nám to chybělo nebo chybí. A dneska to bylo úžasné a kdyby to bylo každý kolo, tak je to prostě super. Nejenom pro nás, ale pro celý ten sport. Bedlo, díky za rozhovor, ať se daří.